Napoleon Bonaparte, který dovedl do Moskvy obrovskou armádu, zažil strašnou porážku. Po ruské katastrofě tu máme katastrofu německou. Byla to hrozná tragédie. Vojevůdce a státník, který navzdory mnoha vítězstvím musel abdikovat a odejít do vyhnanství. Protože on byl za všechno odpovědný. Bylo jasné, že i když Francie Napoleona milovala, respektovala, Napoleon musel uvolnit místo. Napoleon, Gábel a jeho zrádci. V pondělí v 21 hodin na CS History.